Materiál číslo 3 pojednává o prodeji pozemků. Jehož součástí je budova číslo popisné 2 na ulici Brněnská v Tišnově. Poprosím kolegu místostarostu inženýra Součka o vod do problematiky. Dobrý večer všem. V podstatě v materiálech, které jste obdrželi a které jsou pro veřejnost, je popsán proces, na základě kterého byl tento záměr vyhlášen, jak proběhla e-aukce za účasti dvou zájemců. Výsledná cena je zde uvedená. Podotýkám, že k té ceně ještě zaplatí kupující 4% daně z převodu, což činí skoro 300 tisíc plus náklady spojené s prodejem města, to jsou smlouvy, odhady a tak dále. Čili cena celková bude asi 7,5 milionů. Peníze, tak jak pan doktor Vábor řekl, nebo tady byl dotaz možná rusky, budou do zvláštního fondu na výstavbu bytů, o které jsme před chvilkou hovořili. Materiály máte v průběh e-aukce a návrh smlouvy. Za mě si myslím, že je to dobře, protože investice, které bychom do toho museli vložit, šetříme získané peníze, investujeme do výstavby bytů, které jsou v prvním akčním plánu, dvou bytových domů. To je tak asi všechno. Případné dotazy, pochopitelně a názory budete mít v průběhu diskuse. Tak děkuji, otevírám rozpravu členům zastupitelstva, nejrychlejší. Tak Jirka Bak. Já to rozhodně nepodpořím, myslím si, že bychom si tento majetek měli nechat. Každopádně máme 80 čekatelů na byt a nesetili ty postavy v nějakým časovém horizontu, tak si myslím, že bychom ty peníze do toho měli investovat a tento majetek si nechat. To je čistě můj názor, takže... Dobře. Můžu to jenom, čili jako, že by ty byty udělali, jo? Ano. Já se přidávám. No, já si myslím, že tam těch, ale tak technicky je to zpracovaný, tuším, že to je 9 bytů, že by se tam vyšlo. Já, dobře, no, někdo to vyprojektoval jako 9 bytů, já jsou like, já tomu tak nerozumím, ale dálo jsem to tam dost nahuštěný, nevím, jak by se to dalo využít třeba bezbariérově a podobně, no, tam to schodiště je, ale to je názor každého. Já jsem se tam byl v létě podívat, myslím, že jsme tam byli společně. Můj názor je ten, že to je objekt, kde by se těch 9 bytů dalo udělat a v určitě kratším časovým horizontu, než by byla výstavba těch nových domů. A těch 9 bytů máme tady 80 čekatelů na ty byty, by uvítalo. Dobře, děkuju za názor. Pan doktor Bábo. Já souhlasím s tím, že by bylo podnější, myslím, než se tohoto majetku zbavovat. Město není zase v takové finanční tísni, aby si nemohlo dovolit tuhletu investici. A myslím si, že ta investice do těch 9 bytů by byla, i když se byla jaksi investicí smysluplnou. Ten důvod je ten, že v podstatě, když se dívám tady na tu tabulku, jaké byty budeme plánovat, tak v podstatě tady vychází zhruba z toho plánu na jeden byt zhruba 1 milion korun. U některých objektů, třeba na té ulici Wagnerova, dokonce vychází 1,35 milionů korun. Tady, když bychom měli 9 bytů za 8,5 milionů, tak to vychází na jeden byt za jaksi pod milion. Takže byty v tomhle objektu jsou pro nás, byly by pro nás výrazně novější, výrazně lepší a myslím si, že i z hlediska užitné hodnoty v tom centru a uživení centra
i lepší jaksi z hlediska té hodnoty, kterou město mělo. Takže navíc je to objekt, kde je spodní patro, které se pronajímá za informací z odboru zhruba, teďka je tam jeden nájemce, myslím si, že to bylo nějak 120 tisíc ročně, je tam potenciál ještě, že by se ta druhá polovina mohla pronajmout. Takže když by se ty byty tam postavily, když bychom jakože to nemusí tak být, ale kdybychom to pronajímali v podstatě s komerčním nájemem, tak v podstatě na nájmu by město mohlo získat více jak 500 000 korun, což návrat této investice je prostě zhruba kolem 15-17 let. A po této době by mělo město objekt, který by byl vlastně splacen z těch nájmů. Pochopitelně by tam mohly být i nějaké sociální byty částečně, to se nevyučuje, ale v každém případě náklady na jeden byt v tomhle objektu jsou výrazně menší, řekl bych, i s tím, že se tam musí si ušetřit ty hlubězdy a podobně, když některých objektech, které tady máme v tom naší plánu. Abych nepohořil dlouze, chtěl jsem se jenom zeptat, pokud bychom to prodali, co ten kupující tam hodlá jakoby dělat, nebo ví město, co to asi se, to je nějaký zeseročko, to se asi nedozvíme, nebo možná se to dozvíme, až to bude. Já bych jenom k té matematické úvaze, ale jsou to dvě roviny. Na jedné straně říkáme, že by tam měly být sociální byty, na druhé straně, že bychom vybírali komerční nájmy, budiš. Ale je potřeba k té ceně bytů ještě se znamínkem plus přičíst hodnotu té nemovitosti. To ne, že byty. Ta nemovitost, to je byty 9 milionů a nemovitost teď už 7. Jo? Takže plus teda jsou tam pochopitelně ty nebytové prostory, které to jako vyrovnávají. Není to jenom 7 plus 9. Jasně, jasně, jo? To jako... Takže to je 16. Jo? A furt jsme ve starým a máme nejistotu, že to tak uděláme. Já bych jako v tomto směru podnikání nebyl takový, já bych začít za ty peníze plus něco postavil, pokud máme už tu možnost, postavil ty byty nový, když už teda bude město byty stavět. A protože teda podle bytové koncepce potřebujeme ty malometrážní byty, takže tam v té lokalitě na Mikáře nebo na ulici Wagnerova by tam tady tento typ bytů nových mohl vzniknout. A nový byt je nový byt, jo, do starého, bez velké, je to dobře, no taky na mě, Luzka má starý barát. Ale tak to vidím zase já, no, vy máte ten názor tady, vím, jak se horko těžko realizují investice do starých nemovitostí, do starých domů. Jo. Ono pro to město je to opravdu ještě o něco horší, než když to řeší soukromník. To jistě víte, já tomu té vlastně taky rozumím. Skoro bych s ní souhlasil. Kdybychom měli dostatek pozemků městských a kdybychom tady v té bytové koncepci, která vlastně se zamyslela nad tím, kde bychom všeli mohli postavit byty, v podstatě těch prostorů a pozemků nemáme tolik. Co to je jako nějakých 70 bytů? V následujících 20 a nevím kolika letech. Jo. To zase jako není tolik. Relativně vůči bytovým fondu, který třeba město mělo dřív a má teď a podobně. Takže právě proto, že město nemá tolik objektů vhodných, kde by se ty byty daly postavit. A navíc nemá i, má snad jeden, možná dva nějaké pozemky, kde se by ty dali postavit, ale pak už prostě konec, musíme ty pozemky, kdyby se mu chtěli stavět dál, byty kupovat a tak dále. A myslím si, že by nám vyšli o tom dráž, než o té ceně, kterou se vybavíme. Takže já bych to bral prostě jako investici do našeho majetku, ten majetek by nám zůstal, sloužil by lidem potřebným, buď to nějakým prostě lidem, kteří mají problémy s bydlením, z hlediska jakoby dostupnosti bydlení, protože ty byty jsou tam sice malé, ale
myslím si, že požadavky z hlediska veřejnosti po malých bytech jsou vytěšeny dostatečně vysoké, aby se zaplnili. Takže já nejsem pro to prodávat, já jsem pro to, abychom si to nechali a zařadili do toho plánu výstavby bytů. Víc asi už k tomu mluvit. Já si dovolím pár poznámek k tomu, co bylo řečeno. Začnu otázkou, kolik byste si, pane doktore, představoval, že by město mělo mít bytů, když 70 je málo za 10 let? Máte to nějak spočítáno, nebo máte nějakou představu? No tak představa. Tady máme nějaký akční plán, který předpokládá, že postaví těch 70 nebo 40 bytů, řekněme. S tím, že je tam jakýsi převis, pokud něco nevíde. Je to na do roku 2027, takže 10 hruba let. A 2027 jaksi nekončí, dál to bude pokračovat, takže v horizontu prostě 20 let si myslím, že těch 40 bytů je málo, takže dalších 9 by jistě městu prospělo. Takže kolik jich má mít? Má jich mít tolik, kolik řekněme, je schopno, o kolik je schopno se starat. Myslím si, a to je kolik, podle vás? To záleží na schopnosti těch, co se o nich starají. Bez zespolu. Takže pokud město vlastní byty, myslím si, že je to dobře. Může část těch bytů pronajímat i obzvláště těch třeba, který postaví nově, může nabízet komerční nájem, myslím, že taky není jako nic proti ničemu. A pokud jich má dost a může poskytovat sociální bydlení, tak je to jenom dobře. Ale vidíme tady, že ten převis požadavku bytu je vyšší, než kolik město je schopno poskytnout, takže zdá se, že jich má města nedostatek. Nevím, to zdání může být relativní, přesný počet jsem se nedozvěděl. Nicméně vezmu to z druhé strany, tedy schválili jsme si nějakou bytovou koncepci, z ní něco vyplývá a v návaznosti na to jsme si teď tady schválili asi všemi přítomných nějaký akční plán, tak buď jsme si schválili nějaké počty v nějakém časovém horizontu, anebo tady fantazírujeme každou minutu jinak. Já tomu nerozumím. Buď chceme mít za 10 let 46 bytů a máme tady reálné možnosti a ty jsme si teďka schválili a brněnská dvě v nich není. A nebo chceme mít jiný počet za jiný časový úsek a pak si to řekněme. Protože pokud jsme si něco odsouhlasili, tak já tomu fakt nerozumím. Já jsem už v předešlém bodu avizoval, že bych byl rád, kdyby tam brněnská byla. Dobře? To, že tam není mou vinou. Je to rozhodnutí celého zastupitelstva, já ho respektuju a proto jsem mi zvednul ruku, protože jsem pochválil, že ten plán existuje. Já jsem nechtěl být proti němu kvůli Brněnské. Zva? Teď prosím o to, aby se zvážilo prodej té Brněnské, případně se Brněnská zařadila do toho akčního plánu, který jsme, nebo i do budoucna prostě, aby se to přehodnotilo a pokud bychom ji neprodali, mohli bychom, není problém. Já to chápu. Takže k tomu je potřeba tak přistupovat. Já to chápu, pokud to někdo vyhodnotí ze zastupitelů tak, že nechce prodávat Brněnskou 2, je to jeho svobodné rozhodnutí, já to respektuji. Ale reagoval jsem na vaše slova, protože se mně zdálo, že nemáme v těch počtech a v tom časovém úseku jasno. A my bychom jasno dneska měli mít. Jestli z akčního plánu, jestli tam chceme zařadit Brněnskou 2, a něco jiného vyloučit třeba, anebo to rozšířit, tak to řekněme jasně. Ale já chci slyšet, jestli těch 46 bytů teda platí, anebo jich chcete mít 160 za 10 let nových. Dívejte, když už jsme tady toho vědu, co si myslím, že by je jaksi možné nadno a myslím si vyloučit z toho akčního plánu, potom jsme se na jednání výboru taky bavili, tak je to právě půdní destavba na základní škole na městí 28. října. Myslím si, že ty byty, paní ředitelka se v tomto smyslu tak vyjadřovala, že nejsou vhodné, aby na té základní škole byly těm dosavadním zkušenostím, které tam jsou. Akčním plánu byly, když přijde snaze najít nějaké byty, nebo možnosti výstavby bytu, byla i hotel Pětnice.
ten jsme tam naštěstí nedali z rozumných důvodů. Takže pokud bychom z toho akčního plánu vyřadili půdní vestavbu ze 28. října a dali tam tady ten objekt na Brněnské, tak bych byl úplně spokojen. Výborně, považuji to za konstruktivní návrh, jsem rád, že jsme se k němu dobrali. Ale nechtěl bych, abychom zpochybňovali to, co jsme si odsouhlasili, to znamená určitý počet bytů v nějakém časovém úseku, které by město mělo. Mně to tak připadalo, proto jsem se na to cíleně ptal. Tak a co se týče Brněnské 2, já bych to chtěl doplnit, že s tím objektem se pereme již další dobu. Ten objekt se město snažilo již prodat, nebo respektive byla v loňském roce vyhlášena elektronická aukce. V tom objektu zůstává poslední nájemce, který generuje příjem, který rozhodně nestačí na pokrytí nákladů, které do toho objektu je nutné investovat. Bohužel přes veškerou snahu, bylo by to sice krásně přání, hezká představa, se nepodařilo městu sehnat nájemce do ostatních prostor. Město v tomto má trošku svázané ruce, protože není schopno reagovat na aktuální vývoj na poli nebytových prostor, operativně řešit výši nájemného a podobně. Takže v tomto máme jakousi nevýhodu oproti ostatním vlastníkům takovýchto konkurenčních prostor. A vždycky budeme v tomto tahat za kratší konec. Vedení města vychází ze situace, kdy ten dům ekonomicky prostě nevychází dobře, co se týče péče o ten dům, negeneruje dostatek financí a nejsme schopni se o něj starat a nevidíme, že by to tak mělo být. Co se týče bytů, ty byty a jejich vybudování má několik handicapů. A to jsme si také řekli, protože pokud by se tam mělo budovat 9 bytů, tak to vyžaduje také několik parkovacích míst. A přátelé, kde je budeme budovat? Na ulici Brněnská je nedostatek parkovacích míst. Pokud bychom je chtěli budovat rozšířením parkoviště naproti potravinám, tak podle mého názoru definitivně pokazíme ideální prostor, který se nabízí pro nějaké klidové využití. Je tam školka, je tam restaurace, je tam park nebo hrádek. Architekti mluví o tom, že tento prostor by se mohl uchopit úplně jinak než pro parkovací místa. A velkým otazníkem, a Karel to tady zmínil, je bezbariérovost toho bydlení v tom domě. To znamená, ano, chápu, že tady máme nějakou skupinu lidí, kteří by rádi bydleli v městském bytě, ale dle mého názoru sečteno potvrzeno, ten objekt na to není vhodný. To je celé. Takže raději ten objekt navrhuji prodat za cenu, která je vyšší než znalecký posudek, 7,5 milionů korun, a ty navrhujeme, světe div se, neinvestovat do ničeho jiného než do výstavby nových bytů. To je celé. Jo? A připadá nám to z těchto důvodů smysluplnější. Takže to jsem považoval za nutné říct. Zuzka se hlásila. Já s tom mám, mně se prostě nelíbí, abychom prodávali nemovitost zrovna na takovém místě, to řeknu rovnou, protože vlastník dům obdobný, tak tuším, co taková rekonstrukce obnáší, možná opravdu z praktického hlediska, není to jednoduché, ale mě vadí prostě, že chceme vůbec takový dům prodat jako z principu, a odkazuje se na to, jak vlastně jsme zaváhali v případě nákupu tady na Jungmanové Pernštín. Jo, že vlastně potom jsme řešili, že vlastně nový majitel tam chce dělat úplně něco jiného, řešili jsme vlastně zahrádku u Palce a podobně. Kdybychom bývali byli tehdy ten dům koupili, tak by možná jsme si ledacos jako ušetřili. Takže myslím si, že to škoda prostě ten dům prodávat, jestli udělat byty nebo to využít jinak je věc druhá. Prostě mně se nelíbí prodávat nemovitý majetek, zvlášť tam nemáme žádného spolumajitele. Když prodáváme byty, kde jsme jedni z 13 spolumajitelů budovy, tak to má logiku, protože vždycky ty spoluvlastnické vztahy jsou komplikované. Takže já budu hlasovat proti, jenom jsem tady ještě rychle spočetla, co se týče komerčních pronájmů, abychom si to tak nemalovali, takže jsem počítala hrubou cenu 2 miliony na byt. A počítala jsem u to, že chceme návratnost za 20 let, a pak by měsíční nájemné vycházelo 8333 korun, tak ale jako to jako neziskové, nula od nuly to jde. A kdybychom uvažovali 35 let, což je běžná odpisová doba nemovitostí, tak teda to nájemné vychází 4762 korun, ale je to na 35 odpisů.
Tak jenom, aby jsme si udělali představu, když se bavíme o tom, že bychom nějaké byty stavili jako pro tržní nájemné. Podotýkám, že v současné době, pokud vím v Tišnově, 1+1, 2+ KK pronajmete kolem 8 000 až 10 000 jako základní nájemné bez služeb. To, co je jako komerční pronájem, když se tak dívám na ty inzeráty. Tak jo, chtěla jsem to trochu ukotvit, aby jsme věděli, o jakých penězích bychom byli schopni se bavit, kdybychom připustili, že některé byty, řeknu, pronajmeme normálně na trhu, třeba přes realitku, tak jak by to dělal třeba soukromý. Děkuju. Aleš Navrátil, co jsem asi? Chtěl prezidit, děkuji za ten předchozí bod, ten postupný přístup, protože vidím to stejně, ten materiál je strašně důležitý. A já jsem říct jenom tady, kde je Vídeňské majetková komise, si s tím nějakým způsobem se s tím dotýká už od roku 2015 s Brněnskou dvojkou. Majetková komise byla ta, která byla zásadně proti prodeji této budovy a bylo to z toho důvodu, že jsme neměli ten akční plán nové výstavby, protože tam jsme právě viděli to riziko velký, že my máme stavět 46 bytů vlastně a my nemáme kde postavit. To znamená, proto jsme nějakým způsobem nechali zpracovat, doporučili jsme, aby se zpracovala ta studie, proveditelnosti nějaká jenom rámcová, kolik by vůbec tam bytu vyšlo a jestli ta myšlenka je vůbec života schopná nebo ne. Mezitím, za prv pánbu, vytvořil se ten akční plán vlastně, který nám říká, že bychom měli teda tím plánem stavět v určitých obdobích. Teď teda říkáme na Mlékárně 12 bytů, potom na náměstí Komenského 4 byty a potom jsou to už jenom výhledové věci, to znamená, my nemusíme v těch lokalitách stavit přesně tak, jak je tam vyjmenováno, ale můžeme, protože ono už nám potom chybí do těch 46 bytů, už nám tak chybí nějakých jenom dejme tomu 30. Takže chtěl jsem říct jenom to, že v momentě, kdy se objevil tento materiál na majetkové komisi, tak tam jednohlasně jsme prostě naznali, ač souhlasím s tím, je to starý dům, jeden z nejstarších domů, ale protože opravdu máme s tím problém ho pronajmout v dnešní době, protože všichni utíkají do prostor prostě nových, Brněnská se nám stala jako takovou už ne hlavní zónou, tak tím pádem my máme problém to tam nějakým způsobem uživit a udržet to v těch dobrých číslech. Kdyby nahoře byly byty, bylo by to fajn, naproti tomu určitě nic nemám, ale vzhledem k tomu, nebo i jako majetková komise, my jsme se na tom zhodli, vzhledem k tomu, že najednou se objevá možnost díky akčním plánům, že můžeme postavit primárně teda na ulici na Moukové, to je 22 bytů, čili na novou, jakoby novou výstavbu, můžeme postavit i na osvobození 10 bytů, můžeme stavět nový byty a máme to vlastně zprojektovaný na Mlékárně těch 12 bytů. Potažmo můžeme postavit i tady vlastně nakonec na Komenského, tak jsou to, nebo byly to takové indicie, které nás vedly k tomu, že jednoznačně v rámci těch čísel je lepší stavět na Zelené louce a nový byty. A přesně tak velký, jak potřebujeme, než využívat tu starou zástavu. Proto vlastně v svou ruce tady s tímhletím komise majetková řekla, ano, není to nutné držet v té chvíli ten dům jakkoliv v rezervě, prodejme ho, když se najde na to zájemce. Protože před rokem, když se to prodávalo, vyhlásilo se to za 6 400 000, tak to nepřihlásil se nám nikdo. Dneska se to podařilo prodat za 150 000. Když jsme to projednávali, potažmo, když jste to projednávali strategickým výborům, tak vlastně ještě nebyla vyhlášena e-aukce. Víceméně se čekalo na to, jak to projde těma komisema, jak to projde strategickým výborem a jestli je dobrý, aby ta brněnská se vlastně prodávala nebo ne. A protože nebyl nějaký odpor a hlavně i na majetkové komisi z toho vzešlo, i na bytové komisi z toho vzešlo to, že pokud se nepodaří brněnská prodat, tak ať jsou tam byty. K tomu jsme takhle přistoupili. Ono se nám po té době a i vy vlastně na strategickém výboru, myslím si, že ty výpady rozvolná se, v podstatě jsem si to přečetl v zápisech, já to nebyl jenom z toho zápisu, tak jsem se díval, že i vy jste řekla, když se brněnská prodá, teda neprodá, pardon, tak ať jsou tam byty. Takže my jsme k tomu přistoupili v podstatě v těch komisích, jak už bytová nebo majetková, stejným způsobem. Dneska máme na stole materiál, který nám to umožňuje za 7,150 prodat. A jeví se to jako rozumná věc z toho pohledu, protože to je moje druhá otázka. My máme schválený nějaký teď akční plán a mě by zajímalo, kam to zařadit tím pádem. A hlavně, kde na to v té chvíli vezmeme peníze. Protože ono je to celkem rámec peněz nejen na novou výstavbu, ale i na ty rekonstrukce v období nějakých 4 let
se bavíme snad o 40 milionů. A my když nevyužijeme toho, že neprodáme třeba tu budovu brněnskou, kterou si můžeme pomoct s těma 7 milionama, musíme potom logicky uvažovat o té cestě jiné. Pak se musíme třeba i, nebo vy hlavně, bavit o tom, jestli teda to řešit cestou úvěru, nebo ne, a taky otázkou toho, jestli teda 46 bytů, a já doufám, že tato otázka už je zodpovězená právě tou bytovou koncepcí, jestli je dostatečný. Bytová koncepce říká, že ano, nemám problém, já s tím souhlasím, a nemám rád o tom, že tam prostor na tu lidovou tvořivost, že někdo má pocit, že to tak prostě není. Ten dokument byl po všech stránkách seřazen tak, že to má nějakou hlavu a patu, takže já bych se držel tohoto mantinelu. Nicméně je tam i v tom akčním plánu, který jste před chvilkou schválili, ta nadrezerva vlastně toho. A další rezerva, která tam je, tak je i v tom, že bytová koncepce říká, že když vystavíme 46 malometrážních bytů, tak můžeme teprve potom prodat 32, ale my je prodávat nemusíme. A tam je ten prostor na tu rezervu, co říkal pan Bábor vlastně, že se dá rozhodnout potom v průběhu té doby, což ukáže, že třeba fakt o byty je zájem. Tak nedržíme se té bytové koncepce tak, že budeme mít 46 vybudovaných, ale udělejme to, že máme vybudováno, můžeme prodat, tak neprodávejme. Nechme si ty byty 2+1, který v rámci bytové koncepce bylo řečeno, že bychom je třeba nemuseli potřebovat. Tak tam je ta šance. A to další, jak přistupovat k tomu nájemnímu, je potom v tom, že v rámci nové výstavby, až se vybuduje, tak můžeme udělat tu typologii bytu, ale to už jenom hodně teď dopředu. To všechno nás ještě jakoby čeká. Takže děkuji. Tak díky, Martin se bude se hlásit. Tady zaznělo strašně moc čísel, já jsem chtěl rychle reagovat na ten úvodní vstup pana Bábora, já jsem si to rychle dohledal. Vy jste říkali, že sice vychází to na cca milion za byt, nákladové položce na té brněnské dvě, ale je možná správnější přepočítávat to na metry čtvereční, kde tahle varianta na brněnské dvě patří mezi nejdražší varianty v přepočtu na metr čtvereční, takže to jenom zapadá do toho kontextu, že možná správnější je vystavit ty byty na Zelené Vejce nové a ještě levněji, než mnohem dráž investovat starý byt. Tak to jsem chtěl rychle reagovat na ten úvodní vlastně váš centrum, který má svou přidanou hodnotu. Jasně, jenom jsem, aby to tady nezapadlo. Můžu ještě dotaz na svého úřad. Když ten nový majitel se by měl zájem tam postavit byty, obdobně jako má zpracováno město, a může, nebo co by musel splnit, aby ty byty tam mohl postavit, nebo jestli bude taky muset vybudovat 7 parkovacích míst někde, nebo jak by k němu stavební úřad přistupoval z hlediska budoucí výstavby bytů. Tak poprosím paní vedoucí. Vy jsme tady řešili, jako, že město by muselo postavit 6 parkovacích míst. Obecně, když můžu to odpovědět, obecně tak vždycky ten, kdo zřizuje nové byty, tak musí zabezpečit parkování na vlastních pozemcích. Vždycky mu to zdaří na vlastních pozemcích, a nebo může dokládat smlouvu na parkování mimo teda pozemek a docházkové vzdálenosti 300 metrů reálných. To znamená skutečně 300 metrů pouze po komunikaci. A tu smlouvu teda musel by mít s někým a ty pozemky mám k dispozici vlastně, a samozřejmě u těch novostaveb, tak jak je třeba v lokalitách Mlýnská, která byla změněna, tak tam je parkování řešeno v podzemí, podzemní garáže, podzemní parkování, což se v centru města to řeší. Takže pokud je tam zvyklý, když by on musí prokázat, že postavil nebo zpřístupnil ze 6 parkovacích. Ale i město by to muselo udělat. Každý. Město není výjimka, jo? Jo, každý, ať je to soukromý investor, třeba nebo je to ty byty tam, jo, takhle by potřeboval dvě parkovací místa, že ten nový majitel, že asi nemůžeme předpokládat, že kdyby se rozhodl pro byty, tam bude dělat malou. Jak se rekonstruuje u toho Teska, tak tam byly nový parkovací místa. Parkování vyhoře zase, tam to je suším na úrovni, ale prostě je to na vlastním pozemku. A nový parkovací místa tam říká? Na vlastním pozemku uvnitř toho objektu. A je tam, vychází se vždycky z normy, výpočet normových stání podle velikosti bytu. Vychází to podle vždycky výpočet. Děkuji. Tak, zeptám se, jestli zlepšou zastupitelstvo ještě nějaký příspěvek v tomto bodu. Diskuse byla vyčerpávající, zeptám se veřejnosti, nějaký dotaz k materiálu. Také nevidím, takže...
Martin Sedra ještě? A já mám ještě takový krátký, jako takový obecný. Já si vždycky dívám na všechny materiály, co do zastupitelstva i očima jakoby opozice. Jo? Dívám se, která opozice, která má kriticky hodnotit kroky, které tady předkládá vedení. A ptám se, jestli bychom to postavili byty na té Brněnské dvě, tak jestli by třeba Zirko nebyl z první, který by řekl, ale vy tam nemáte parkování, jak to můžete takto udělat. Jo? To je jenom jako PS, dvojtečka, jenom tak se ptám jako do té debaty. Já jsem máš 80 čekatelů vlastně na byt, jo, ale a pokud jsou to rodiny, kteří auta nemají a ty byty potřebují. Jo? Takže oni... Tuhle debatu máme no, na strategických výborech, máme i na zastupitelstvech, samozřejmě ty názory v tom se lišíme, ale ptám se jako teďka globálně, pokud bychom to takhle chtěli za město, tak jestli byste první se nehlásili, ale proč tam budete být, jenom máte parkování, že je to standardní součást. Ale to možná spekuluji, jo? Jenom jsem to chtěl možná. Tam ještě jenom poznámka pod čarou číslo 2. Celkem asi není podstatné, jestli ta rodina má auto nebo nemá auto pro budování těch parkovacích. Tak, dobře, děkuju. Ukončuji tedy rozpravu k tomuto materiálu a nechám hlasovat o návrhu usnesení, kterým zastupitelstvo schvaluje prodej pozemku jeho součástí budova číslo popisné 2 na ulici Brněnská. Dle návrhu usnesení, kdo je pro? 8. 8. Kdo je proti? 3. Nezdržel se nikdo. Děkuji.